Super, nahráváme. Ono totiž, když jsem tady nebyla, tak on se jednou hodil takhle do těch skutků nohu a to bylo rahou. Jej, to je blbý. No, hrozně. Tak to tahá za sebou, snaží se před tím utíct. Takže budeme pořádí asi drák, Šimosagi asi dáme, jo? Tak pojď. Špatný, Vašák. To asi nevadí, takže drák. Kdyby cokoliv, tak stačí zařvat Míšo. Já se za A ohlížím a za B i poslouchám, jak ty koně za mnou klakou, jo? Market, oni někdy jsou trošku pomalejší, takže kdyby si náhodou měla velký rozestup, tak si nás do kluce, jo? Nenechávat si dlouhý rozestup, ale ani nenajíždí koně před sebou, ale on většinou nenajíždí sami. No a Pavel ten ví, že drak nekope po koní, kdyby si mě náhodou najel, nic se neděje, jo? Takže tak. Jo, ale určitě tě nenajedu tak, aby se něco stalo. Ale budeme jenom tady nějaký prostě bočížný okrok, asi nebudeme vůbec jíždět doprava, jo? Je to zbytečný. Ale taky si dáme trošičku rozestup, jo? Uvidíme, jak to bude vypadat vlastně. Ano, ty jsi miláček. Já jsem ráno byla s Matýskem, jenom jak se na závěrečném vystupování dobrý, ale někdy je to chvíli dobrý a pak je to strašný. Máme tady moc lidí, moc turistů. Na druhou stranu je taky docela dost horko. No ale proto oni jdou se víš souhnout do toho lesa, pak už třeba odpoledne tady neuvidíme, no, on je to po každý jiná. Bylo by to tady vezeme jinou výšku, kdyby si ty konice protáhly na šlibenku, uvidíme, jo? Myslím si, že by měly být dost v pohodě ty koně. Hele, Státý nejsou. mně se daří ho zpomalovat sedem. To je dobrý. Jo, on teď jako fakt ten kůň zlatý, hodnej a spolupracující. Jo, já že zrovna na tohle mi přijde, že moc dobrý nejsem, ale u něj mi to trošku šlo teďka. Tak stačí stůl, aby člověk jako trošku stůl zádech a ho toho koně. Tak tež, podrbat se? Podívejte se na nějakým jakoby trošku rozumným silničím, já jsem tam si valpen. A tak. Jako neměli by kvůli hmyzákům nějak šílet, jsou narepelentovaný, kromě draka, draky s tím sladí. A dávat pozor na větvací, jo? Slyšíš dobře? Pojď, pokračuj. Jsi zvlčenej, viď? Že tě Kim nechává žrát. Teda Saša. Tak je hodný, miláček. Tak je prostě. Ale mladá Trojanová, nevím, jestli vám něco říká Trojan, on psal nějaký knížky o koní, on už je teda dávno po smrti, ale trval Velš pony někde uzdit a jeho vnučka, myslím, že Kačka Trojanová, ta se vypíchla v lese o koně. Ale ten měl Velše, ty skákaly má 140, 150, to bylo neuvěřitelný. Wow. Neuvěřitelný, no. To jsou ale poníci, ne? No jasně, Velš pony, no. Proto říkám, že je neuvěřitelný, že skákaly 140, 150. Masáž, ty vole. Neuvěřitelný, fakt oni se přeskakovali ty koně. To bych chtěl vidět, ty jo. Jo, ale hlavně co pak vidět, ale usedět to, že jo, ten kůň to odsvičí brutálně. Já jsem u něj jednou byla jezdit a on byl jako hodně známý, on psal nějaký kůň, on byl takový světlá. Ty ne. Hele, já jsem kdysi Tomášovi jezdila do stříhový koně, ještě když měl koně v Polopicích, ale na jiném místě, tam už koně nejsou. Takže to bylo třeba 14, když jsem u Tomáše jezdila, pak jsem odešla do školy. A já jsem se mu sem potom vrátila, to tak třeba 7 let zpátky, ale jako ne hodiny, jenom nějaký tyhle koně, co nebyly úplně jezditelný, jako dát dohromady, jako se na ní dalo jezdit. No a pak jakoby postupně nějaký tréninky se začala vodit, teď už jsem tady úplně naplno, ale takže jo, třeba rok jsem sem chodila. No, hodný, miláček. To je skvělý. Asi tak, možná 5,5, něco lepší. To je skvělý, já ho sevřu kolenama moc pomalý. A jakože full time tady jsem asi 3. rok, já jsem předtím byla jakože na centrále z Bobketu, jakože na Bobketu. A ještě jsem do toho jako
já jsem i zdravotní sestra, já jsem do toho pracuji jako sestřička. Ale asi no, asi mají 6. rok tady teda, no. Ale to máš, že jsem asi začínala s nějak, nebo to jenom předtím jsem už jezdila nějaký dost nějaké, ale to byly takový jakoby hodně hodný. Špatnej. U něho jsem poprvé jela na nějakou dobu, která mi prostě nešlo zastavit, že to bylo takhle. A to mi dali na dráhu. Nebylo rozhodnutí. To je jedničku, tak to je. Cože? Oni vždycky měli dost toho stáj, už jako za Komanči, měli dost toho stáj a vlastně jezdecký klub vznikl jenom na základě toho, že on potom ty dostiháky nechtěl prodávat, chtěl si jako nechat. A kamarádi jeho jako nechtěl, protože dělá těma klubů, vezme dítě a ty myslí dítě a pak tady ty děti zůstávají a on prostě řeknu, tak si mu dám nějakou jako formu. Jako mně osobně přijde úplně hustý, že vlastně bývalí dostěháci vozí děti. No. A ono to normálně funguje jako. Ale oni některý jsou i třeba, když běhají do stěhy, jsou jako čutící vodní. Ale některý jsou prostě, některý jakoby se toho nikdy nezbaví, no. Hlavě to prostě je, to jako švihný. Nebo švihný prostě dopřední, no. Ještě je to jako někdy náročnější, no. Sagi to byl skvělý dostihák, ten vyhrál i dvojkový dostih, to je jako hodně dobrý. To byl moc dobrý dostih. Já třeba ani nevím, co znamená dvojkový dostih. Tak máš listy dostih, klasický dostih, první kategorie, druhá kategorie, tak se potřeba Aha. vyhrát nějakou zarebnou pátku. Necháš to? Jako máš první ligu, druhou ligu, třetí ligu a stálesní ligu, tak nejlepší dostih můžou vyhrát. Hele. Tak jo, ano, tak jo. Jo, teď tě pochválím za to, že jsi nezobnul. Třeba Respekt, ten byl třetí v Sandledge, to je vlastně jeden z těch klasických. Cože? Za chvilinku si naklušeme, jo? Mhm. Tak pomalu. No, hodně. Klidu. Tak je pasák. Ano, tak je hodně. Aha. Krok. Hej, Paša. Ano. Zatím jo, spíš vypadal, že reagoval jako na vás, jak tam začal drak trošku tancovat. Tady máš zpátky trochu otěže. Zatím se mi všiml vlastně na to ježdění zdá trošku jednodušší než ta Lady. Hehe. Půjdem pomalu tady, jo? Tak, ano. Já vím, my jsme vybočili. Ano. Jsi miláč. Tak je to. Hodnej. Tohle je drak. Tohle je drak, ten za mnou je Black River. A říká se mi všiml. A drak je drak? Drak je drak, no. On má ještě nějaký drak z něčeho, ale... No asi těžko by mu ty děti říkali Blast River. Ne, ale jakože na draka se ptá, jestli je to opravdu jeho
Jo. No tak u Šimla to bylo jinak, že jo, to jméno. Šimlovi se už v kuchyni říkalo Šiml. No, míň. A je charakterem teda? Ale on je hloupej kupej, no. On je, já mu říkám citlivý tank. No, není moc citlivý tank. On je prostě tak hloupej kupej, hodnej, ale hloupej kupej. No. Takže ten se psychne a jako náročný na ruce, no. Ale na holeně je super. Na ty je citlivý. Ne, to je prostě, tady Tomáš úplně nesmyslně koupil takovýhle koně, já tyhle plemena nemám ráda. Mně se strašně líbí, já ho žeru. Ale jako mně se může stokrát líbit, ale nemůžu na ně dát děti. Takže tady prostě, on tady, já než jsem sem přišla, ho nikdo nejezdil, ho se báli, že ho se nejezdilo, takže to tady spoustu stálo. Byť to bylo hodný ze země, ale jako prostě krmíš koně, které úplně k ničemu, úplně. Takže já jsem sem přišla a oni na mě koukali, že to znovu posloužilo jako odlámy jezdit jeho a lejdenu. No bylo to strašný samozřejmě z začátku, strašný. To není pobídka. To není pobídka. Tak jo. Tak jo. Ale jako je hodně, ale prostě, prostě jako koupit si k dětem prostě tupýho koně, které jako by fakt musíš mít sílu v rukou. To je prostě nesmysl, no. Já jsem ho měl párkrát na jízdárně a většinou jsem z něj měl pocit, že kdybych ho jako na konci té jízdárny nezatočil v tom cvalu, takže on by prosvištěl skrz tu pásku ven. Jako. No to by prosvištěl, to on dvakrát udělal. Jo, to jste mi všichni potvrdili, že by to udělal, no. A ještě má ten cval takový jako těžkopádný. Takže jakože úplný nesmysl, no. Vlastně ani neumí cválat pořádně pomalu, jo. Ale jako asi umí, ale prostě To na něj moc těžký. ne, jako za mě úplně nesmysl. Takže proto jsem sem přišla, že to máš mít, že má takový koně, jsme se po letech potkali, že má tady prostě nějaký takový. Tak asi holt není pro děti, no. Koupila jsem to prostě koupila, a to koupil ještě jako hříby a úplně říkám, že tady nikdo neumí jezdit, jako hříby koupila, že do hříby, že nikdo neumí jezdit. Ale tak to se prostě líbil, no. No ne, on mu někdo řekl, že to jsou skvělý koně, že může chodit celý den, to může, ale pod někým, kdo umí jezdit, no. Takže to je třeba jako i tím, že tady by člověk jako, že není jako pod děti, nebo to je jenom prostě tím, že má takovou povahu? No asi jako jeho povahou, protože jezdila tady na Italka a říkala, že jezdila takový merenský koně, to bylo skvělý zvíře a jako on je skvělý pohodlný, ale je prostě hloupej, no. Hloupej, tupej a všechno ho vidět si, hele, to jsme, když jsme chodili ven z začátku. Já kdybych brnkla helmu, tak spadnu. No, on dělal hrozný bordel, no. On se toho strašně bál. Aha. Takže když jsme začali chodit ven, tak já jsem se tady vystříhala cestou, kde o nic nebrnknu a tam jsme chodili. Ježiš. No, on je prostě, ale jako na prokázce, když ho vedu, tak je jako docela jako hodnej. Nebo je hodnej, ale jsem tam ho ještě něco vyděsí, ale mě tak hodně, ale jako na ježdění je to, jako jsou lidi, kterým ho dávám, ale jako ven asi ní. Ven jsem to zkusila, ale ven je to prostě strašný. Tak co ty a voda? Nebo by musel 2 dny tak Šikulka. aby byl vyřízen a pak musí ven. No, protože on nevyhazuje, on je hodnej, ale prostě jako jde brutálně do ruky. Ale jako někdy jezdím ráda, že nemusím pobízet, no, že to jde samo. Takže tak no, že to člověk jde první, tak je to super. Ale ani Pavel nemusí teď pobízet, veď. Ne, A ty Já sagi dobrý. Tak je super. já si jenom hlídám přilnutí. Prostě šlapej. Že nebude na pozítí, super. Jo, že oni už jsou taky otrávený z těch jízdáren. To byl i důvod, proč jsem chtěla s váma vyjet ven, i kdybychom jeli třeba jenom na chvilku a pak jsme na jízdárnu, aby se teď nám jako podívala do lesa. Ty se máš, víš? Ty se máš. Pomalu, chlape. To není pobídka. Ty si pleteš tu přiložení holeně dozadu za pobídku. Tak je hodný, miláček. Ještě ne. Tak je pačák, ano.
Jo, on chce už teď. Tenhle tak jedeme směrem domů, že jo. Touhle se máme tady to, jakože chlády, to tady vybíchám. Taky ti zrychlil? A ty si ani nezapneš. Anný, pašák, tak je. To je disciplína, panečku. Hodnej. Tak, já se jenom vyzkouším tady obět trošku jinudy ten strom. Ano, tam je drak, neboj, zařadíme se. Hodný, miláček. Pomalu, chlap. Ještě ne. Tak je. Ano. Tak je hodný. Tak lůz. Hodný. Tak je pašák, ano. Šikunka. Ano, miláček. Hodný, pašák. To nic, to byla větvička. Teď se mi to povedlo. Tak jo. Hodný, miláček. Tak je šikulka. Hej, dobrý. Nechá se ovládat krásně. Dobře, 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 tak tady máš ty otěže na chvíli, no. No v pohodě, i tak je dobrý. Pomalu. Hodný. Tak, trošku zpomalíme, chlape. Jo, moc se na ně lepíš. Tak je pašák, ano. Hodný. Nechte ho. Nesmíš, to je hodný, ano, taky miláček. To byla nízká větev. Nesmíš. Tak kdybys byl v armádě, tam by tě za tohle peskovali ještě víc. V lese je úplně nejvíc. Mám vlastně od začátku roku jenom výšťky. Bych teda nějakou tu jízdárnu potřeboval, ale abych to v tomhle vedru nezvládl vůbec.
Je Fáborek. Pojdem tudy. Pojď. Ale, ano. Tak je pašák, ano. Jo, já tě řídím, nemůžeš jít na autopilota. Pomalu, chlap. Jsou vzorňáci, abych je teda nepřipravila. Já si musím udržovat pořád kontakt. Nějaký i hlasový. Viď? Tak se připravte, zase pojďme na křížím, jo? Ano, Let's go. tak klus, pomalu. Ano, miláček. No vidíš, takhle když budeš klusat, tak můžeš být klidně na volnější. Pomalu. Zrychluješ, chlape. Pomalu. Tak je hodný, ano. Tady ti dám stehení, jo? Protože makáš do kolečka. Tak je hodný. No ty jsi miláček, ano. Hodný. Jsi v pohodě, co? Klidně sedí tudy v pohodě. Tak je hodný, ano. A zpátky lehký kus. A v klusu dál. Teď jsi nemyslel, že bude nějaký metr lesku. A na chvilku pracovní. No, tak. Jo. Hodnej pašák. Ne. Hodný. Dobrý. Omlouvám se, na chvilku mi naskočil. Já jsem si chtěl přesednout a... Ono je tady hodně větví, no. Ale nevadí, jako větve mi nevadí, ale on je jakoby hodně dopředný a Kdo? Drak. No. vám nechci dělat problém. Vlastně bych zaslávala, to bylo fakt jako rád. Takže půjdeme najít dávno tam zasláváme, jo? Máme krásný mikrofon, bezpečný. U tebe dobrý? Fajn. Jo, tak se pak Ježiši. docela najít dávno. Tak se taky trošičku proběhneš. Jo. Ty jsi mi četl myšlenky, viď? Ty víš, že jsem na ten col myslel. Tak, tady jsou lidi, dějou se zvuky, buď v pohodě. Miláček. No jo, ano. Hodný. Podívej se, je tam kolo. Vidíš ho? Vidíš kolo? Hodný. Dobrý den.
A ne, že mě strestáš teďka tu volnou otěž, jo? Jo, tak může být tady naklusat, jo? Tak můžeme, jo? Tak klušem. Plus, špatný, heláček. Pomalec. Ano, teď si se hezky srovnal tempo. Ano. Teda ty drncáš v tom pracovním. Máš vysoký chod. Aha. Ta kamera přijde teďka moc vysoko. Mám by měřit níž. Takhle. Ano, jdeme tam. Ano, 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 tyjo, ty seš k sežrání. Ty jsi miláček. Pokračuj, ještě pracujeme. Tyhle, tohle bylo dobrý, ty jsi tak krásně na to točil, ty jsi hodnej. Ano. No jo, ptáčci. Ptáčky znáš. Yeah. Jo, a to jsem zvědavý, jestli budeš přeskakovat. Když baví to přeskakování. Hodný, Vašák. Krásný roh. Tak pomalu. Plus. A je tam kolečko, ano. Tak je lehký klus. Hodný, Vašák. Ano, tak už jdem dál. Hodný, miláček. Ano, nesmí se ptáčku. Tak je šikunka. Tak jo. Hodný. Hodný, Vašák. Nastát. Hodný. Tak. Nastát. Hodný. Plus. Plus. Ano, hodný. Miláček. Hop.
Ano, pohodnej, miláček. Paša. Pohodný. Jeden. Do klusu. Pomal hodný. Tak jo. Nastát. Hodný. Tak klus. Ano, ano, miláček. Už. Co ten člen pravej? Ano. Hodný. Pašák. Neslyším. A klus. Hodnej miláček. Strašně. Vůbec jsem pracovní sol. Hodnej. Hodnej si byl. No jo. Já se omlouvám, já tě tam strašně špatně slyšel v tom cvalu. Plus, ano. Ale kam uhybáš? Do rohu? Ano, tak je pašák. Hodný. Doufám, že si po nich nekopal tady předtím. Pomalu, pomalu. Hodný, ano, teď jsi taky jasně sehnal. Tak je pašák. Klusu kruh. Lehký. Tak. Ano, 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 milá. Hop. Ano. Pomalu. Klus, hodný miláček. Jo, to by bylo malinko lepší. Tohle bylo trošku lepší, na něm člověk musí být hodně aktivní tou pánví.
No, já mám problém, já i honím třmeny, tyjo. Mám trochu křeč v pravém lejtku. Nekopnul tam Šiml po nich, jak jsme nacválávali? Tady v tom Ačku. Ne, dobrý. No teda jako... Wow, teda mě ta jízdárna fakt chybí. Tak krok. Jak je hodný. Tak plus. Ano. Budeme na kruh, jo? Ano, na kruh. Ano, tak je páček. Ano, miláček. Kde jsou ty svaly? Oni tam nejsou. Jsou víc toho sledu, ty. Ty, já jsem ze slab. To je strašný. Drž. Ne. Hop, hop. Cože? A kluz. Hodnej, miláček. Hodnej seš, kafe. Děkuju moc. Špatná? Teď. Tak jo. Tak, děkuju, kámo. To je hezký od tebe. Ježiš, no dobře, tak si tu otěž vem, no. Jo, ale ještě ji budu potřebovat, jo, ještě jsme neskončili. Když... On by hrozně dupal asi. Ale je to jako, že skáče, tak když mám skákat, tak já teda budu skákat do vzduchu, no jako dráž. Ty bláho. Hodně mě to bolí tady teďka. Super. Ano. Tak, už jedeš bez otěží. Jak krokujeme. Ale aspoň netrpím na to sedlo, jak ono se to jmenuje, jsem zapomněl tu značku. To nepřečtu. Něco od P. Nevím. Ano, pašák. Trošku, tak je šikulka, ano.
Ty vole, ty tak posloucháš na ty nohy, to je neuvěřitelný. Natočíme. To jak je hodný, ano. Co dělá ta levá? To jak je hodný, to jak je pašák. Hodný. Tady taky vyšlápnem roh. Ano. A zpomalíme. Umíš pomalit takhle? Neumíš. No trošku. Ksup. Ty vole. Wow. Tak, já. Já si jenom tak cvičím, víš? Co to tam dělá, viď? Dlabe. Ty nemůžeš dlabat, viď? To je spravedlivý. Ne, ještě jsme neskončili. Ty, au. Já musím dát nohy ze cvenu, to není možný. Au. Hodnej kluk. Hodnej, tak je kluk. Dobře, jsi mladý, neznáš tyhle věci, ok. Tak si uděláme zase malý kruh, jo? A dáme si půl jízdárny, tak. Pokračuj. Potom dáme vodu. Potom se nabombáš. Já taky nemůžu bombat. Tak je pašák. Tak. Jsem se musel na chvilku vyndat nohy ze cmenu, fakt jsem dostával hroznou křeč do té pravý. Ale víš co, dej ho do boku Ify a zůstane tam chvíli, protože já už nechám tady ho dostájet, tak dej ho do boku. Ano. Jo, jsi hodnej. No, to jsou nějaký experimenty, ono tě to děsí, viď? A to bylo dobrý. A jdeme tam. Tady obejdeme to sedlo. Tak, ano. Ano, šikulka. Necháš mrkvičku? Tak je hodný. A jdeme sem. Pohnout. Ano, miláček. A stát. Hodný. Pašák. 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 Kdo je tady pašák? Šimo je pašák. A jakoby cajky se můžou normálně ukryt.